bomber z Draků Brno opět ovládl nadhazovačské statistiky základní části. V té i v nadstavbě si schodně zapsal po 5 výhrách a žádné porážce. V celé sezóně rozdal 98 strikeoutů a průměr umožněných bodů na zápas se vyhoupl jen lehce nad hodnotu 1. Nejlepším nadhazovačem základní části se stal Radim Chroust.